Ahoj, já jsem Bára a dneska bych vám chtěla představit úplně novou čtecí aplikaci StoryMe. StoryMe je aplikace, ve které najdete příběhy na pokračování. Můžete si vybrat z mnoha žánrů, začít odebírat příběh, který si vyberete, a potom vám každý den přijde nový díl, který můžete číst třeba v tramvaji, při čekání, na kamarády, na poště, ve frontě nebo třeba pod lavicí. Je to aplikace, která nechce konkurovat tlustým románům nebo klasickým papírovým knížkám, ale je dělaná pro tu dnešní roztěkanou dobu, ve které chceme čtením často vyplňovat i chvíle, které se na to úplně nehodí, protože jsou prostě krátké a někdy v pohybu. Telefon se prostě jednou rukou drží o něco líp než knížka. Jak StoryMe funguje? Vy si vlastně vyberete žánr, který vás zajímá, najdete tu fantazii, romantiku, humor, inspiraci různé non-fiction nebo třeba i poezii. Vyberete si příběh, který chcete číst, a potom se vám vlastně otevře první část toho příběhu. Když ho dočtete, tak se dozvíte, že pokračování na vás čeká příště, což tedy bude zítra. Potom vlastně v menu se můžete podívat na další příběhy, které sledujete. Sledovat jich můžete samozřejmě kolik chcete, jenom abyste to stihli učíst. Když si apku stáhnete, což můžete udělat pro Android i pro iOS, tak tu najdete příběhy od autorů a autorek, které určitě znáte. A samozřejmě, když si apku stáhnete, tak se dozvíte i, jak nám napsat v případě, že byste se chtěli mezi autory a autorky StoryMe zařadit. Těšíme se na vaše příběhy. A jaké příběhy teda v aplikaci najdete? Poprosili jsme pár autorů a autorek, aby vám představili, co pro StoryMe napsali. Zdravím, tady Alžběta Bílková a pro StoryMe jsem napsala Hrdinové jsou na zraka, což je vlastně taková fantasy romance, takže čtěte a doufám, že se vám bude líbit. Ahoj! Ahoj, tady Martin Bečan a já bych vás chtěl tímhle pozvat ke čtení aplikace StoryMe, protože v ní najdete můj příběh Jelení vrch, který je o strašidlech, o zakázané lásce, o jednom velikým rodinným tajemství a hlavně celý psaný deníkovou formou. Tak doufám, že se vám bude líbit, stejně jako ostatní příběhy. Ahoj knihu moci, jmenuji se Lenka Dostálová a v aplikaci StoryMe jsem pro vás připravila krátký fantasy příběh Černá srdce. Takže listujte, stahujte a čtěte. Ahoj, já jsem Pavel Renčín a je mi do skoku, protože v apce StoryMe akorát začala vycházet moje dobrodružná městská fantasy Labyrint, kterou jsem psal na pokračování rok spolu se čtenáři a byla to pořádná jízda, to vám povím! Jo, byla to jízda. Ahoj, já jsem Terka Podzimková a ve StoryMe se mnou můžeš cestovat od moře až po malostranský fasády. Mojí sbírku vzkazů najdeš pod názvem Alicante Praha. A pro koho jsou? No, to zjistíš, až si je přečteš. Třeba zrovna pro tebe. Ahoj všem, já jsem Kateřina Šardická, ta, co nechala zmizet Sáru Lindertovou, doufám, že už jste ji našli. A pokud ještě ne, nebo ji stále hledáte, tak se uvidíme v nové aplikaci StoryMe, kam jsem si neodpustila napsat taky jeden z krátkých příběhů. Vyjde vám na 7 dní a vztahuje se k Sářině příběhu, tak doufám, že si ho užijete a užijete si stejně čtení i těch ostatních. Budeme se na vás těšit. Díky za pozornost, stáhněte si StoryMe a dejte nám vědět, jak se vám apka líbí. Ahoj, já jsem Franz Kafka a v aplikaci StoryMe pochopitelně nemůžu chybět. Proto až příště pojedete z práce a budete se koukat do svýho telefonu, zapněte si apku a přečtěte si můj román Proměna. Snad se vám bude líbit.